Ahoj, a já jsem u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme, jak udělat Cryo Perico Heist na BigCon. Ale než se na to vrhneme, tak bych byl moc rád za like, odběr a komentář a nebudu to zdržovat a jdeme na to. Ještě než začnete heist, tak vám doporučím koupit tu Quad Lens helmu, ale nemusíte ji kupovat, je to jenom takové doporučení, pak na presetupy. Jo a mimochodem, pokud chcete vidět celý tutoriál na Cryo Perico Heist, tak se podívejte vpravo nahoře do karty. Tam jsou ukázány všechny podstatné presetupy. Až budete na ostrově, tak hledejte tuto krabici s tím oblečením. Tato krabice se generuje náhodně, takže že ji mám já ve videu, neznamená, že ji budete mít i vy. Ale v popisku videa budete mít mapu, kde se tyhle ty věci můžou spamnovat. Jako další věc, kterou budete potřebovat, je ten truck. A ten se taky generuje náhodně. Jako approach vehicle vám doporučím Alconost. Pokud jste si koupili tuto helmu, kterou jsem vám doporučil, tak běžte za hangar a hledejte ten minibox. Díky tomu jste nějakou dobu vypojili elektřinu v tomhle hangáru. Až budete v hangáru, tak dejte M-ko a aktivujte si tu helmu. A teď to tam můžete vystřídat a nikdo si vás nevšimne. Potom, až to tam všechno vystřídíte, tak musíte jít k tomuhle notebooku a hacknout ho. A tady máte všechny lokace tohle notebooku, kde se může nacházet. Fajn, a teď jdeme na finále. Až budete mít možnost, tak vyskočte. Já měl zrovna blbý počasí, ale skáču na letiště. Až dopadnete, tak zabijte tohle strážce, co je před váma. A potom i tyhle ty dva, které jsou taky před váma. A teď běžte do hangáru si vzít secondary targety. K tomu druhému targetu se dostanete pomocí tyhle ty ještěrky. Až to budete mít, tak můžete začít lootit tyhle ty targety. Tohle z mý strany bylo trošku jolo, protože jsem absolutně nevěděl, jaký targety mě tady čekají. Takže až to budete dělat třeba vy, tak si to můžete jít klidně vyfotit, anebo taky jít na jolo jako já. Potom co vylutíte data spory, tak vyskočte na tuhle ještěrku a dostanete se nahoru, na druhý targety. A až to budete mít, tak běžte ven z hangáru. A teď musíte zabít dalšího strážce, který je taky před váma. Tady jsem se díval, jestli se tam spavla motorka a spavla se tam a to je náš cíl dostat tu motorku. Potom co ho zabijete, tak můžete jít v klidu pro motorku. Až budete jít motorku, tak jeďte ke krabici, kde máte oblečení. Tady vám moc neporadím, protože každý ty strážce může mít jinak, ale já jsem zabil jednoho strážce a pak jsem zničil jednu kameru. Až se ty krabice dostanete, tak dejte Ečko a přivykněte se. Díky tomuhle vás teďka nepoznají a budou si myslet, že jste jeden z nich a jste prostě 100% incognito teďka. A teď stačí jenom najít ten truck. Tak je to taky o náhodě, ale proč jsem tu sem zabil ty dva týpky, protože minule, když jsem to natáčel, tak mě poznali, tak jsem radši teďka proč to tu zabil. A teď můžete nastoupit a jít k hlavní bráně. Až budete u hlavní brány, tak prostě jeďte, vůbec si vás nebudou všímat, ani tam zničte tu jejich bránu, co tam mají dřevěnou. A teď nastala nejlepší cutscena v celé hře, protože ano, můj charakter 100% vypadá jako oni. Až budete uvnitř, tak se vejdete takhle hnedka doprava. Tady zničte kameru a jednoho týpečka.
Tady skočte dolů. A tady vyskočte a běžte do mě a zabijte dalšího týpka. Z tohle bodyguarda vám může spadnout klíč, ale bohužel se mi to teďka nepovedlo a takže vám teďka ukážu, z kterého ještě můžete získat další klíče. A z tohle bodyguarda mi teďka padl klíč a mohl bych jít do podzemí si vzít můj primary target. Ale já vám tady ještě ukážu, z jakých bodyguardů může spadnout ještě ten klíč. A poslední bodyguard se prochází po těle chodbách nahoře. Tady tě málem odhalil, ale pořád jsme inkognito. A teď můžeme jít do těch tunelů. Až budete uvnitř, tak vám nezbývá nic jiného, než hacknout jedny dveře a jít lootit váš primary target. Tady můžete odbočit hnedka doprava, ale bohužel já když jsem to natáčel, tak jsem jako pepega zabil ještě ty dva týpky úplně zbytečně. Bohužel tím, že jsem ho teďka zabil tohle týpka, jsem dělal tu největší chybu a odhalili mě, takže RIP Elite Challenge. A když jsem to nahrál po druhý, tak se mi to stalo taky, takže už jsem na to neměl sílu to dělat po třetí, takže bohužel bez Elite Challengeu. Tady kdyby vás neodhalili, tak byste měli před sebou motorku, ale bohužel mě odhalili, takže já se teďka tu motorku musím jít najít. Fajn, mám motorku a můžete je přesně jako já ve videu. Tady dávejte bacha na keře, abyste se o ně nevybourali, protože to se taky může stát a skočte takhle do oceánu. A až budete v oceánu, tak plavejte jenom rovně a to je všechno. A dávejte se pozor na kyslík, to je taky potřeba, jo? Dejte si kyslík. A já doufám, že se vám ten tutoriál na Beacon líbil. Byl bych moc rád za like, odběr a komentář a uvidíme se někdy u dalšího videa. Zatím ahoj!